Ahoj, tady šéfkuchař Vik. Vítejte u mého druhého dílu Kulinária. Dnes se pustíme do divotvorného experimentu a odpaníme novou čínskou pánvi wok. A propo ryze reziduentní retikulu. Představím vám své provizorní ingredience, s nimiž budeme vitálně a talentovaně experimentovat. Máme tady porek, barbecue máčku, citron, olivy, kyselku, cože? Chci říct, to jsou cibulky, sojovou omáčku, curry fazolky, okurky, sviráchu, sýr, tofu, papriky, mrkev a řetkvičku. A rajčata, a pesto, a kukuřici, ořechy, a taky semínka dýňové, slunečnicové, a nudle, převážně nudle z Číny, zahraniční produkce. Voilà, voilà, šalá, šantala, šank, ty šambala, ankua tuala, tukan, kaleidoskop, lapidarium, pamfe, fermentace, mentální momentum, alia a prepori, let's do it! Jo, a abych nezapomněl představit koření, máme tu božskou ambrozi, to je směs, kurkumu, curry, další svou omáčku, česnek a himalajskou sůl. Tak, ovečky, fáze jedna. Začnu tím, že si připravím ingredience pomocí metody strukturální dekonstrukce. To znamená, že načupuju na malé částice, které se mi budou líbit esteticky, kvalitně i morálně, tedy morálně ne, ale načupuju je, to znamená nakrájím, aby jim dal tvar a připravil si je tak na pánev. Mezitím dám koření do hrnce a začnu vařit nudle. Poznatek číslo jedna. Pokud chcete alespoň částečně zamezit slzivému efektu při krájení cibule, použijte high-endové IMAX brýle pro 3D. Vystrání efekt zaručen a vy nebudete mít tolik červené a narudlé oči. Tak jsem zpět uprostřed první fáze. Po choppingový flow, neboli uprostřed krájecího procesu, kdy jsem v homerickém boji dekonstruoval zeleninu. Pojďte se na to podívat. Tady zelenina, obrovská miska. Jsem dál vařit nudle do nového hrnce. Tak, nudle se vaří, vaří, voda ještě nevří, nudle se vaří, voda ještě nevří. A pro takovou tu nažloutlou a kořeněnou příchuť přidám špetku kurkumy a curry. Tak, rozehřál jsem čínskou pánev wok ze spodu jako podbříšek ženy a dal jsem tam trošku španělského olivového oleje, římský kmín, horskou sůl himalajskou a trochu česneku a božské ambrozie. Tak, a šup. Začnu s přidáním cibulek a česneku. Jo. Zamíchám trošku nudličky s kořením, s kurkumou a curry. Tak už se nám to taky prská, smaží, važí, hří. Další krok, přidám tofu do pánve wok. Tofu na sladké paprice a trochu oregana. Tak. Šup. Tak. A začnu s mícháním touto domácí vyřezávanou lžící. A to už by nám měly žít nudličky. No. Tak. A další krok. Přidám curry fazolky pokapané citrónem s trochou křenu a bazalkového pesta. A pak pomalu přidám i zeleninu, zeleninu. Tak. Ja. Tak, ať stále míchám, překypuju mícháním, vrstvy mísím, klísím, písím, píšu očima rukopisu kuchaře. Tak. Až jsou nudle uvařené, tak do chilloutu lehce měkoučké a chutné, tak je přidáme do pánvy, doufám, že se nám to tam vleze. Trošku jsem to totiž předimenzoval.
Tak to je ono, to je ono! Tak, nudle tam máme a tak to zasypeme zbytkem zeleniny. Není to sranda natáčet si to sám, vařit, všechno časovat, strukturovat, ale od toho jsou tady ti multidimenzionální funkční muži, jež uží čas a prostor a jdou střízové přítomnosti. Teď, když máme v pánvi skoro všechny ingredience, tak si to vymazlím. Přidáme sojovku, trošku mazalkového pesta, kukuřici, semínka a pak na závěr řepu. Tak vidíte ty barvy, ani kamera nedokáže zachytit ty barvy, barevná, kouzelná, happyho pane, sledujete druhý díl kulinária. Tak na čínské pánvi wok, myslím, že máme el finito della grande, takže můžeme vypnout plyn a servírovat, podáváme. A poslední fáze, a ta nejpříjemnější, je podávání jídla. Vyvrcholení oné celé produkce, konzumace jídla, ten delikátní smyslový zážitek. Osobně v tomhle případě podávám s červeným vínem Merlot a plátky Camembertu pokapané citrónem. Tak, já vřele doufám, že se vám další díl Happyho kulinária líbil. Pokud ano, dejte like, comment nebo subscribe a určitě experimentuje v kuchyni. Nebojte se to posunout ještě o krok dál, celé si to zapéct, tyto kouzelné pánve, těstoviny, mix ingrediencí a přizpůsobit tak svému vkusu a apetitu a dát tak něco ze sebe a vytvořit něco magnificentního. Děkuji za pozornost a za sledování a užijte svůj den.